Tak já dovedu jíst ty bata. No. Dostal? To jsou dva stejné, jeden malý, jeden velký. Kde stejné? Jsou tam. Jsou tam. Jsou tam. Jsou tam. A tam ten. Ty to je 16. Ty oba dva? Je už přistává. Kde? Tam. To bývalý to. Jo. Ne, že vidíš tady ještě. Jo. Smotuj to malé, ono přistává. Tam na vrchu svítí, a teď ještě poletí tohle. A to přistává. A teď je to tam pejsek? Taky. Či je to tam ten pejsek? Pánu tam pejsek. Oni podívejme se, jak přistane to jedno, ale jdeme, jo? Jo. A pro? Dívej, už letí. Už to vidíš, jo? Je to zvedno, jo? To bych byl chtěl pohled, dívej, teď si můžeš mít ještě někdo svít. Jaké? To ty jsme letěli? Já nevím. Nestál jsi tu, tak ne. Vyfoť tam, jak jsou tam. Na. Já mám špatný rok. Ne, až poletí, ty se budeš dívat. Tam vyfoť si. Přistávalo přes chvíli. Ono dvě? Jo, ještě jedno a jedno. Tam ještě jedno poletí. Chvíli, ještě jedno letí. To je jedno. Já jsme tady ten potrel. A to bylo hodně. Pojď tam. Pojď tam. Pojď tam. Pojď tam. Pojď tam. Pojď tam. Oh, good day, too. Not just there. Hey, I'm sorry. Oh, yeah. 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 Oh, yeah.
Nie, bo zaraz to już do tyłu patrzę, a tam idę pan do linii. Like this.